Po měsíci vítejte u pořadu Zahrada. Dnes si na úvod budeme povídat o růžích, a to s pěstitelkou růží z růžové školky v Sobotce Michalou Pelcovou. Jaké typy růží byste nám teda do zahrady doporučila? Takže tady se nacházíme v přírodní zahradě krajinářského typu, takže je důležitý, kterou skupinu růží sem zvolíme. Určitě bych sem nedávala klasické, velkokvěté a mnohokvěté růže. Ty se spíš hodí do formálních zahrádek, k domu, podél cest. Ale do této přírodní zahrady bych volila skupinu růží, třeba sadových, tady vidíme je, nebo pokryvných, půdopokryvných, anebo jsou i botanické přírodní růže. Tady ta růže je sadová, to znamená, neboli se jim taky říká parkové, to znamená, že je to růže poměrně větší, vzrůstnější, ale výhoda je, že kvete opakovaně, což je veliký požadavek dnešních pěstitelů. Říkala jste, že je to růže poměrně veliká. Jak tedy veliká může dorůst a můžeme nějak upravovat tu její velikost? Takže ty sadové růže záleží na tom, kterou odrůdu zvolíme. Některé jsou vysoké 1,5 m, některé 2, můžou být i 3 metry vysoké. Tato růže konkrétně se jmenuje Rother Corsare, je to nová odrůda a ta je vysoká asi 1,80 m až 2 metry. Velikou výhodou je to, že kvete opakovaně. To znamená, že kvete v červnu, to je ten hlavní květ, a potom neustále na té rostlině se objevují další květy v průběhu celé sezóny až do podzimu. A to proto nemusíme vůbec nic dělat, třeba ostřihávat ty ozvadlé květy, nebo ta růže si sama nakvétá? Sadovou růži zasázíme a necháme ji růst. Nemusíme ji na zimu přihrnovat zemí a nemusíme ji na jaře sestřihávat, jak jsme u toho zvyklí u velkokvětých růží. Ona si roste sama jako běžné keře. Když je ale takhle poměrně veliká, potřebuje asi určitý prostor, nemůžeme ji někde teda úplně utěsnit. Hodí se právě do takovýchhle přírodních výsadeb, tady vidíme kolem trávy, jalovce a ona vlastně jakoby prozáří tu zelenou hmotu. Tohle je taky sadová růže? Ano, to je další příklad, další rostliny. Tahle je růžová, ale těch sadových růží je hodně druhů, takže vlastně můžeme vybírat z celé škály barev. Tahle odrůda se jmenuje Angela a patří mezi ty nižší. U tamté jsme říkali, že je vysoká 1,80 m a tahle je asi 1,50 m, takže do nějakých výsadeb, kam se hodí nějaké, kde potřebujeme nižší odrůdy, které nám to tam prozáří a prokvetou. Je tady dobře vidět, jak kvete opakovaně. Tady jsou výhony, které jsou odkvetlé, nijak vlastně ten keř neruší a další narůstají nové a vlastně jsou plné květů. Výhodou těch sadových růží je taky to, že můžou i vonět, takže třeba tato, když přivoníme, tak cítíme takovou něžnou vůni. Pokud máme odrůdu, která voní, tak je dobré ji nasázet někam na místo, kde se častěji vyskytujeme. Protože pak máme jakoby další užitek z té růže. Nejenom, že vidíme, jak krásně kvete, ale i cítíme, když se tam pohybujeme, jak nádherně voní. Velice dobře zvolenou odrůdou tady do té zahrady je půdopokryvná růže. Jmenuje se Sommerabend. Jak vidíme, kvete červeně, jsou zase vidět odkvetlé výhony, ale neustále nakvítají další. Je to skupina růží, která kvete opakovaně, pokryje nám tu půdu, takže vhodná je třeba na svahy. Svah je vlastně problematické místo na zahradě. Špatně se tam dostává, špatně se tam pleje plevel, takže vhodně zvolená odrůda nám může hodně usnadnit tu péči o tu zahradu. Pokryvná růže, tato konkrétně, ten Sommerabend, zasázíme ji asi 50 cm od sebe. Je vidět, že má výhony, které vlastně se plazí po té zemi, jdou do stran, takže ona nám ten povrch krásně pokryje a pak už daleko hůř tam roste ten plevel. Co s nimi na zimu? Je potřeba je nějakým způsobem chránit před mrazem?
Ty pokryvné růže jsou šlechtěné přímo tak, aby ten mráz vydržely, protože těžko vy budete chodit do toho záhonu a přikryvat každou růžičku, když už je to vlastně celé zarostlé. Takže jsou vyšlechtěné, aby daleko více vydržely mráz a abychom je nemuseli na zimu přihrnovat. Co se týče stříhání, máme nějakým způsobem upravovat nebo jim naopak nechat tu volnost, aby zarostly to místo, které mají? Je dobré jim nechat volnost, ale na druhou stranu jednou za čas je sestříhnout, aby oni si od spodu zase obrazili a udělali pěkný košatý keřík. Hodně záleží na tom, jaký máme charakter zahrady. Vždycky je lepší, pokud máme místo, nasázet těch rostlin víc najednou. Nedát tam třeba jednu. Nasázet jich víc a mezi to můžeme i použít trvalky, protože růže se nemusí sázet samostatně, ale můžeme je kombinovat s ostatními rostlinami. Ta zahrada potom bude daleko zajímavější v průběhu celého roku. Tady na té výsadbě je dobře vidět použití růží s ostatními rostlinami. Máme tady vysázenou dobromysl, krásnoočko, takže je vidět, že nemusíme sázet jenom růže, ale můžeme je kombinovat. Tady je další typ růže, ta už je odkvetlá, předpokládám letos už asi nebude kvést. Tohle je velice specifický druh, je to přírodní růže, jmenuje se Rosa spinosissima. Letos už nepokvete, protože ty přírodní růže ty jsou krásné na jaře, kdy zakvetou většinou jednoduchými květy. Tahle má květ žlutý a potom už ten květ skončí, ale ty růžičky začnou tvořit šípky. Tady třeba je vidět, že už je utvořený šípek a on se bude dál vyvíjet a postupně bude černat, až bude úplně černý. A ta růže je vlastně krásná na jaře tím květem. V průběhu sezóny je nádherná listama a svým habitem a ke konci sezóny nám vytvoří šípky a je vlastně variabilní v průběhu celého roku. Ačkoliv je teprve polovina léta, tady už vidíme také na růži šípky, to je co za odrůdu? Tohle je druh Rosa glauca. Rubrifolia. Vidíme, že je zase úplně jiná než ta předešlá. Má i zvláštní zbarvení listů, jsou takové sivé a šípky má v hojnosti, takže je výjimečná. Nemusí nám ani ta růže kvést opakovaně, ale je výjimečná právě tím šípkem. Ten šípek se dá použít na šípkový čaj, tak jak jsme zvyklí, nebo tady toto je něco jiného? Zrovna u tohohle druhu jsou ty šípky malé, takže bychom si dali poměrně větší práci, než bychom je natrhali a zpracovali, ale dají se taky použít určitě. Jak je to se škůdci na růžích? Co dělat, když nám napadnou teda mšice, ale i další samozřejmě jsou choroby růží, tak co byste nám poradila? Tady u těch přírodních růží máme velikou výhodu, že oni trpí minimálně těmadle chorobama. My jsme na choroby růží zvyklí hlavně u velkokvětých růží a mnohokvětých. Tam trpí na červenou skvrnitost, na padlí. Záleží na odrůdě, jakou máme. Ty starší odrůdy jsou daleko náchylnější, ty novější už jsou šlechtěné tak, aby těma chorobama netrpěly. Ale tady ty přírodní vlastně jsou od těch chorob zproštěny. Jak je to s hnojením růží? Jak moc potřebují hnojivo? Určitě je dobré růže hnojit, oni potom daleko víc kvetou, máme z nich větší radost, ale nehnojíme celý rok. Pokud hnojíme hnojivy, která mají dostatek dusíku, tak je dobrý naposledy hnojit tak začátkem července, protože ten dusík neustále nutí ty rostliny, aby narůstaly, vytvářely zelenou hmotu a ty výhony potom nestihnou do podzima vyzrát a ta růže by potom mohla vymrznout. Takže do začátku července a jak často? Třeba každý týden nebo jak moc? Záleží na typu hnojiva. Určitě je dobré se držet toho, co je na tom napsaný a sledovat to. Jsou hnojiva, která se používají, že se rozpráší po zemi, nebo jsou hnojiva na list. Ta hnojiva na list jsou výborná, protože působí hned, takže ta rostlina má okamžitě tu výživu a může ji hned zpracovávat. Léto vrcholí a tak je zahrada nejen plná růží, ale i plná ovoce, které začíná dozrávat. A vy, co sledujete naši zahradu pravidelně, si možná vzpomenete, když jsme s Janem Zimou, s ovocnářem, tady tu broskvičku řezali. Nám tenkrát srdce krvácelo, větve tady padaly k zemi a nevěřili jsme tomu, že bude ten strom takhle obalený.
Určitě vidíte sama, jak to dopadlo. Je to důkaz toho, že ten řez byl provedený správně, že ta velká redukce koruny je důležitá u broskví. I tak těch plodů je až příliš a bylo nutné provést probírku. Ve fázi zhruba vlašského ořechu byly broskve protrhány tak, aby byly stejnoměrně rozloženy po celé větvi, aby ten stromek to vůbec utáhl. Kromě toho samozřejmě bylo důležité to, že byly provedeny včas postřiky proti kadeřavosti a byla taky provedená výživa hnojení těch stromů, protože strom potřebuje v případě takovéto plodnosti přijímat živiny, aby to vůbec zvládnul. Tady vidíme, jednotlivé ty větve jsou svázané, to skutečně by hrozilo, že ta úroda je rozlomí? Ano, v případě takovéto násady plodů je toto velmi důležité, protože určitě by ten stromek jinak spadl špatně a došlo by k jeho rozlomení. Kromě toho vidíte sama, že ten stromek má tady takovou pásku na kmeni. Je to ochrana proti hmyzu, zejména proti mravencům, škvorům, které se dostávají do koruny a kteří potom naďobávají a vlastně vytvoří rány v těch plodech, kde pak sekundárně vniká houba, monilioza a dochází ke ztrátám na ovoci, takže toto se používá proti tomuto. To je páska, která teda vlastně lepí, oni se na to přilepí a nepolezou dál, je to tak? Ano, buď se používá samolepící páska, která se jenom obalí kolem toho kmenu, anebo se používá jakákoliv páska, případně vůbec nic a použije se jenom samolepící pasta taková, která má trvanlivý lep a ta se tím namaže a pak to vlastně lepí minimálně půl roku, to pak takhle funguje. Na jaře jsme tady na Tunovsku nejen prořezávali broskve, ale i ošetřovali jsme řezem také vinohrad. A tady vidíme, jak krásně už plodí. Co s ním teď teda, když vlastně už máme úrodu krásnou? Je potřeba ještě se dál o něj během toho roku starat? Pokud se nám podařilo dosáhnout takovéto úrody, je to díky odrůdě, to je odrůda Hibernal, která krásně přezimovala i těch nepříjemných mrazech, které tady letos zimě byly, tak v tomto období se provádějí zelené práce na vinohradu. Tyto práce jsou poměrně náročné a jsou důležité pro to, aby ta kvalita těch hroznů byla co nejvyšší a aby byla vysoká cukernatost. V prvním případě je potřeba vyštipovat zálistky, což jsou výhony, které vyrůstají v paždí listů. V případě, že se tyto zálistky vyskytují blízko té zóny, kde se vytvářejí hrozny, tak je potřeba je vylámovat tak, aby kolem těch hroznů bylo dostatek světla, sluníčka a vytvářely se tam tak cukry v těch hroznech. Ale na druhou stranu ty zálistky, pokud se třeba vytváří už v zóně, kde ty hrozny nejsou, tak tam jsou zase důležité pro tvorbu cukru, takže tam se pouze zaštipují, nechávají se tak zhruba za 5., 7. listem se zaštipnou, aby dál nerostly a tam jsou zase důležité, aby zůstaly ponechány. Jinak je důležité také ten vinohrad usměrňovat tak, aby nebyl příliš bujný, to znamená zarovnat tu révu v určité výšce tak, aby ta energie růstová, všechny ty látky šly do těch plodů a nešlo to příliš do listů, protože pak bychom ztráceli na úrodě. Teď, když nám ta réva už plodí, je potřeba ještě nějakým postřikem ji ošetřovat nebo hnojit nebo něco takového? Záleží na odrůdě. Pokud jsou to rezistentní odrůdy, tak ty postřiky téměř tuto dobu už nevyžadují. Záleží na infekci, ale důležité je v našich klimatických podmínkách dodávat i výživu těm rostlinám. Zejména draslík na list, aby pletiva dobře vyzrála a aby se zvýšila mrazovzdornost těch rostlin, protože v opačném případě, když přijde zima, jako byla letos, tak ty rostliny mají mizernou šanci na to, aby dobře přezimovaly a může se stát, že ta réva namrzne nejen v pupenech, ale i ve dřevě. Takže postříkáme listy, ale nebude to vadit těm plodům? Výživa nevadí plodům. Jsou to látky, které se dávají ve stopových koncentracích a stříkají se právě v této době dejme tomu od začátku prázdnin až do konce září, dokud ta listová plocha ještě funguje, aby to dostala ta rostlina do sebe a aby na konci podzimu, když to začne opadávat, tak aby to réví mělo hnědou barvu a nebylo to zelené. To je známka toho, že to je vyzrálé. Pro úspěch pěstování révy v našich klimatických podmínkách, tady je z okolností nadmořská výška 400 metrů nad mořem, je velmi důležité výběr odrůdy. Tady je názorně vidět, jak se to prostě projevilo na tomto vinohradu. Tady je odrůda Bianca, která přezimovala celkem uspokojivě. Toto je červená odrůda Rondo, která přezimovala úplně bez problémů. Naproti tomu třeba tady vidíte červenou odrůdu MI 500, která zcela vymrzla. Toto je obražená vlastně rostlina od země, takže tu vyměníme za jinou, která tady bude lépe přezimovat. Tady je zmíněný Hibernal, který je perfektní a ten přezimoval úplně bez problémů. A tady vidíte krásně úplně špatnou výsadbu. To byly stolní odrůdy, zejména slovenské provenience a maďarské. A ty se tady neosvědčily, takže ty vyměníme určitě za nějaký lepší, který tady budou mít větší šanci dál růst. A
Teď už vás jako vždy zvu do libereckého květinářství Maglen a já jsem moc zvědavá, o čem si dnes budeme povídat. Dnes si budeme povídat o pokojových rostlinách okrasných květem. Jsou to rostliny v interiéru, které nám dělají radost nejenom svým vzhledem, barevnou škálou, ale i vůní. Mezi jednu z nejoblíbenějších v posledních několika letech patří toto kalanchoe, nebo česky se tomu říká kolopějka. Je to sukulentní rostlina, tím pádem je nenáročná na pěstování. Potřebuje menší zálivku, spíš suší substrát, snese i přímé osvětlení, přímé slunce, potom ty listy nejsou již zelené, ale vybarvují se lehce do červena, čímž zase je to takový jinačí efekt u té rostliny. A je to rostlina, která vydrží kvést v průběhu třeba 3 měsíců, tím pádem je pro nás zajímavá. Co když potom odkvete? Já musím říct, že skutečně vydrží hodně. Já ji mám doma a ta je vděčná opravdu, i když na ní zapomenu, nezajde. A potom teda odkvete a co s ní dál? Mě to třeba udělalo potom takové dlouhé výhony, už to nebylo tak vzhledné, takže co s tím? Takže po odkvětu vlastně bylo by dobré vždycky, když ty květy odkvetou, odstraňovat ty květy, které jsou již odkvetlé, aby nám pěkně nakvítaly i ty ostatní poupata, aby se podpořilo kvetení těch poupat. A potom je dobré, když úplně odkvete takhle ten výhonek, odstříhnout ho až tady u těch lístečků a vlastně až ta rostlinka celá odkvete, tak potom je dobré dát ji někam do stínu. Měsíc ji nezalívat vůbec a prostě potom ji začít zalívat, dát ji na světlo a tím se zase podpoří další kvetení. Takže ona dokáže kolikrát do roka takhle celá vykvést? Takhle pěkně nám v bytě už asi nikdy nevykvete, málo komu se to podaří, ale nasadí většinou ty výhony s tím květem, ale už jich není třeba tolik. Jo, je schopná třeba nevím, za půl roku, za 4 roku znova vykvést. Teď máte begonie, já znám begonie, které jsou venkovní rostliny, tohle bude teda asi jiný typ. Tohle je typ begonie elatior, která je pokojová rostlina, patří mezi takzvané dočasné pokojové rostliny, to znamená, že vlastně po odkvětu už se již dál nepěstuje. Je to begonie, která je vypěstovaná ze semene. Ty begonie, které my známe venkovní, jsou vesměs hlíznaté, tuberhybridy. Tady ty begonie jsou velmi oblíbené, protože mají velkou barevnou škálu, mají hodně bohaté květenství a u nich je potřeba v podstatě vesměs u všech těchto pokojových květin, okrasných květem je potřeba hodně světla. Přímý slunce, může být opravdu na přímém Přímé slunce ne, to jsme říkali u kalanchoe, to snese přímé slunce, ale jinak je to dostatek světla, ale spíš východní, západní strana. Pokud máme místnost, která je jižní, tak jí dávat tu květinu dále od okna, aby na ní nepražilo přímo sluníčko. Tohle vůbec netuším, co je nádherně, to silně voní a připomíná mi to trošku citrus, to je co tedy? Mezi citrusy to nepatří, je to gardénie, která je opravdu nádherná svými lesklými listy, které nejsou naleštěné nějakým leskem na pokojové rostliny, ale opravdu to je jejich přirozená vlastnost. Je to rostlinka, která je poměrně náročná na pěstování. Potřebuje východní stranu a hlavně tam je důležitá zálivka, která nesmí být tvrdou vodou. Musí to být voda měkká, ideálně dešťová, nebo i moje kolegyně ji zalévá destilovanou vodou právě, aby nedošlo u ní k odpadávání poupat, protože jakmile použijeme tvrdou vodu, začnou nám odpadávat poupata a ta rostlinka nikdy nevykvete. Také když má průvan, tak přesně to udělá, že schodí ty poupata. Jinak ji v bytě teda můžeme mít Jinak ji můžeme mít, pokud nám nevadí její silná vůně, tak určitě můžeme ji mít v bytě, je nádherná. Tak toto je druh bromélie, guzmánie, která je oblíbená, protože ty květy všeobecně u bromélií jsou velmi atraktivní, zajímavé, zvláštní. Je to vlastně rostlina, která pochází z americké džungle, v podstatě stejně jako orchideje roste epifyticky, ale může se pěstovat i v květináči, má takový jemný kořenový systém. Ty květy zůstávají na rostlině 3 měsíce i díl, než začnou zasychat. Jediná nevýhoda takovéto rostliny je, že vlastně po odkvětu ta rostlina už se dál nepěstuje, protože vlastně my odstraníme květ, rostlinu dále zaléváme a začnou se nám vytvářet odnože
Ty odnože se můžou oddělit, vlastně jakmile mají kořínky, použije se množárenský substrát, dá se rostlině vyšší teplota a vlastně ty zakoření a po několika letech jsou schopné vykvést. Ale ta původní rostlina nám odumře. A potřebuje nějakou zvláštní péči, když vlastně je něco jako orchidej? Ne, nepotřebuje, stačí východní strana. Zvláštnost u těchto bromelí je, že se zalévají do listové ružice, že se tam vlastně naleje voda a ten substrát se zaleje pouze, když je hodně přeschlý. Jinak se v podstatě zalévá do té listové ružice. Tohle je odnož té předchozí bromélie, nebo je to nějaká úplně jiná rostlina? Ne, to není odnož té předchozí bromélie, toto je tylancie. A ta se pěstuje jak tedy? Pěstuje se stejně jako ta předchozí bromélie, v podstatě veškeré bromélie, ať je to vrýza, guzmánie, tylancie, tak všechny se pěstují stejně, jak jsme si řekli. A to zůstane takhle maličká, nebo je to teprve mladá rostlina a v dospělosti bude daleko větší? Tohle to je už normálně dospělá rostlina. Zatímco u bromelí jste říkala, že se mají zalévat do těch listů. Já myslím, že pro fialky platí úplný opak. Přesně. Do misky, nebo je to přesně tak. Fialka je náchylná na hnití hnilobu vlastně těch listů a toho středu, toho, jak se říká, srdíčka. Takže u fialky se musí velmi opatrně se zálivkou, zalévá se kolem dokola anebo do mističky. Fialky ale my neměly mít úplně tak přímé slunce. Fialka je poměrně náročná na pěstování. Je to květina, která je schopná, pokud se o ní dobře staráme, jsme dobří pěstitelé fialek, tak je schopná i 10 měsíců v kuse postupně kvést. Potom samozřejmě potřebuje odpočinek. Fialka potřebuje hodně světla, ale ne přímé osvětlení v létě, ne přímé slunce, to jižní, tam na jižní straně může být v zimě. Potřebuje zálivku, která je pokojové teploty, nesmí to být studená zálivka. Potřebuje, aby měla v podstatě standardně stejnou teplotu v pokoji, ideálně v průměru tak tu pokojovou teplotu těch 22 a 20 stupňů. Jakmile jsou větší výkyvy, tak fialce to nedělá dobře. Buď to opadávají poupata, nebo nám začnou hnít listy a jinak fialka patří mezi nejstarší pokojové rostliny okrasný květem. Vlastně je to někde 70 až 70 let, kdy se poprvé vlastně objevila v obchodech. A na té oblibě pořád a na oblibě nestratila. Je velká barevná škála, kdy jsou různě právě takhle ty kraje barevné, nebo jsou jednobarevné, nebo jsou různé proužky, nebo jsou kudrnaté, takové kadeřavé ty květy. Dělají se i fialky v různých velikostech, od úplně miniaturních až midi a až úplně velikánské. A kdo je šikovný, tak mu možná stačí tady uloupnout jeden takový lístek a on zakoření. A za poměrně krátkou dobu je z toho nádherná rostlina. Fialka má tuto schopnost, kdy teda z listových řízků se velmi dobře množí. Takže tam potom stačí výsevní nebo množárenský substrát, teplota a vlhko a velmi rychlé zakoření. Tam jsem ještě zapomněla říct, že fialka má ráda vysokou vzdušnou vlhkost, takže vlastně se může udělat i to, aby nám tu delší dobu kvetla, že vlastně se dá mistička s kamínkama, na které se naleje voda a ta fialka se na ně postaví. A tohle je co? Kameraman tvrdí, že je to Maxify, ale to asi nebude ten správný název. No není daleko od pravdy, protože tato gloxinie patří do stejné čeledi Gesneriaceae jako fialka, jako St. Paulie. Má stejné problémy se zálivkou, taky se nesmí zalévat do středu, taky trpí hnilobou středu a listů, takže zaléváme kolem dokola. Je to rostlina, která má hlízu. Znamená, že je hlíznatá a kvete nám tak zhruba od toho května až do podzima. Většinou má hodně nasazeno na poupata, co už je vidět i u této rostlinky. To, aby nám ty poupátka neopadávaly, tak je tam potřeba dodržet několik zásad, hlavně hnojit, podporovat to kvetení, odstraňovat ty odkvetlé květy a hlavně nesnáší průvan. Takže tuto rostlinu, na tu by se nemělo otvírat okno, protože potom ty poupátka odpadávají. Ještě bych chtěla k této gloxinii říct další pěstování. Vlastně po odkvětu ta rostlinka se nechá zatáhnout do hlízy, aby si odpočinula. To znamená, že jakmile odkvete poslední květ, přestáváme rostlinu postupně zalívat.
potom odstraníme ty žluté zaschlé listy a vlastně ten květináč s tou hlízou dáme na nějaké suché, chladné místo, ideálně do sklepa, kde se nechá do konce zimy a ze začátku jara ji vyndáme, dáme do teplé místnosti a začneme postupně zalívat. A vlastně tím, že jí dopřejeme tento klid, tak vlastně tím se iniciuje další kvetení. Pokojových rostlin okrasných květem je samozřejmě velice široká škála. O těch ostatních si budeme povídat zase příště. Pořad Zahrada je u konce, já se s vámi loučím z rozkvetlé louky, která tentokrát není plná kopretin, ale štírovníku, a příště vás pozveme na zahradu, která bude na střeše. Těším se s vámi za měsíc opět na viděnou.